Co je? Koukám, čím to plníš. Jasně kamerou, co? Co to máš? Pepper. A co jsi tam dal ještě? Červený papř, no. Ty vole, on ten. Jo. Martina. Dáváš tam toho dost? Jo. Je to pikantnější, jo? To ještě nezapálil. Jo, aby se tady naučil hulit. Dáš do vodnice, ne? Vlastně. To bude pikantérie. Už to jdeš rozjíždět? Ne. Počkej, to musíš nějak normálně, aby ti to taky táhlo. To ti bude stačit, ne? Ne? Do vodnice si to dá, prej. Když mu bude chutnat. No. Mám tam trošku laudu. To budeš mít měsíc. On si to hodně upěchuje a pak mu to nebude hořet. Mě to nepotáhne, ty hamrane. Bude. Jak ti to může hořet, když tam pěchuješ sirkou, ty vole? Ty to neutáhneš vůbec. Utáhnu. To podle mě neutáhneš. To se dělá takhle. Honzo. Nasaješ. Tak už to máš udělaného teda teď, Mačem. na tom čerpadle. Už jenom hodit do kyble. S benzínem připojit baterce. A dráty z něj koukají. No. A budík máme na něm. Jo a budík, ten jsi odmontoval, tak jsem tam musel namontovat. No. Když zavoláš horáčku, zajdeš tam a ti dá vůbec nějaký starý, vyset se na něj. Ten přijde, chce věci nějaký, ale tohle potřebuju a nazdar, jako. Co pak? Ti dá starý nějaký, ne? Na náhradní díly. Jo, jo. Čau, ahoj. Čau. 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 Co to tady děláš? Už prosím tě, jdeš na to. No jo. Dělá si pikantnější rédo. Tady dřív sklabuje telefon. ty. Vyprejte na něj, je slabý na něj. Ještě jsi taková mladý. Jaký to má rédo? Teď to říkám, moc si to utáh. Neutáhneš, viď? Ne. Jakou má chuť? Pepřovou, ale. Dobrý? Mhm. Je to mlaskačka, jo? No. Nepálí tě huba? Ne. Je to pikantnější, ne? Ne. To vůbec, jo? Ne. Je to pokouřeníčko? Tak málo hodí, ale. Jsem ti to říkal, vole, jsi tam dal jen samý pepř a žádnej tabák. No prosím tě, to se
to normálně tady dusíš. Ty vole. Co je? Ty jsi to tam moc, co? Je to pikantnější. Jsi kráve v krku. Už vím, co na tom je. Ale dobrý, ne? No jo. Zase jsem dává brejle, ty vole. Bože. Ty to pak budeš volit dál, jo? No to jede, to máš ještě senťák asi. Ty vole. Ty on se ještě poblije. Pavle, dojdeš, že prosím pravičí. Počkej, co tě to pálí? Ne, škrábe v krku je kráva. A proč ti slzají oči? Nevím. Je to pikantnější. Spíš kráve v krku. Jo. To ne. To by dobrý redko to bylo. Ty vole, já to umám děkuju. To je posere. Tomu jo. Dáš to krát času, jo? To nezáhodí, ale nezáhodí. Jsi smrďák. Jak to poliká, vole. Jak do kanálu to zemí teče. Ty víčo. Co je? Já už neuvidím. Co ti tam teďka teda hoří? Já si že pepřu, ale A to druhý co? to No to druhý. červený pepř. No to byl to červený pepř? Já, to dotáhni, ne? A já jdou. Dáš ještě jednou. Tíkni to. Dej Martě, ona si zatáhne Ne. jednoho Ne. klávíka. Jsi to tipnul, jo? Jo. Jsi měkkejš. Já už to nejde. Co tam teda je? Ukáž? Ty vole, ale pepř žádnej. Já jsem ho dojel.